Čau, Já jsem Jary. já jsem Týna a dneska jsme si pro vás a ve Yes Nejez připravili krok, který se jmenuje Shamrock, je to krok, který patří do skupiny Hip Hop, Social Dances a teď vám ji ukážeme. A nejdřív si vysvětlíme nohy, jdeme do pravé strany pravou nohou nákrok, zpátky a krok, zanožím a vykročím do pravé strany. To samé doleva, nákrok, zpátky, krok, zanožím, kročím. Jo? 5, 6, 7 a 1, 2, 3 a 4, 6, 7, 8, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. K nohám se teď přidáme ruce. Takže, když jdeme první krok dopředu, tak ty ruce k sobě přitáhneme, jak kdybychom chtěli někoho přitáhnout. To znamená, uděláme hop. Když děláme zadní nohou krok, tak si je odtáhneme. A když děláme obkročmo pohyb, tak ty ruce nám vedou kolem osy našeho těla. To znamená hop a znova, když jdeme s nohou dopředu, tak přitáhneme ruce, odtáhneme ruce a opět kolem osy těla. A 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. A ty ruce můžete mít takto otevřené, jako kdybyste se opěli o zeď. Budeme ještě jednou 5, 6, 7 a 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8.